Po včerejším zápase Face proti Spirit se zdálo, že tento šampionát už tohoto nemá tolik co nabídnout. Jsme ale na omilu, protože dneska hrajou další dva banger zápasy tohoto majorovského čtvrtfinálu. Natus Vincere proti Eternal Fire a G2 proti Mouse. A něco mi říká, že dneska věci nepůjdou tak, jak podle plánu. Jdeme se na to podívat, ale ještě předtím budu rád, pokud dáte like na toto video. A odběr, protože do začátku je tak si stihnout aspoň 3000 odběratelů a lajky toto video posouvají ještě výš mezi širší publikum. Eternal Fire přichází na scénu a PGL se s tím výběrem písniček se tentokrát teda moc nepolepšili. No a mezi tím, co nedočkavý JL už byl celý bez sebe, než si zahraje před diváky, tak se teda Major ještě předtím podělil se svými emocemi a je fakt krásný, jaký je to prostě šéfis. It's amazing. Welcome everyone. Thank you for your support. I hope we're gonna make you happy today. Nicméně teda jdeme odstartovat první mapu a to bude Demira. No a PGL nás pořád lákal těmito záběry této trofeje, pokud se tomu teda tak nějak jako dá říct, jako kdyby se dneska prostě s ní něco mělo stát. První mapa teda nezačala úplně nejlépe pro Turky, přece jenom prohrávali 2-5 a Wonderful byl hráč Navy, který doopravdy chtěl dneska strašně vyhrát. Nakonec jsme se dostali do stavu 2-8, no a jak jsem zmiňoval toho Wonderfula, tak ano, dneska hraje fakt prvotřídně. Some terrorists had him locked in the corner and low on health. But at the end of the day, it'll make no difference whatsoever. Na druhou stranu se teda Eternal Fire strašně dlouho rozkoukávali a samotným hráčům se nedařilo. No a toto byla jenom otázka času, protože Xantare si vzpomněl na své nejlepší momenty z CSGO a tuto mapu nechtěl jen tak jednoduše nechávat na vej. From the utility this time, and here comes Eternal Fire flooding out of the palace and Xantare finding the hat-trick. Wow, a najednou se dostáváme do stavu 11-10 a boom, do stavu 12-10. Turci se nakonec probrali a toto mělo být závěrečný kolo, kterým ukončí tuto mapu. Centaurus, another good entry, but they have to make it past Wonderful and that is proven. Backstab towards Midrill, Major has been such a nuisance for Alexi B, spotted. This is the frag, good decided, oh, Alexi B finds him. He's gonna get Wonderful, the star player of Na'Vi, down and out, and JL, he missed the first one, he won't miss the second one. A wide swing to shut it down. JL activated once again. All on Waxy. A bullet might do it, but it's gonna be a quick. A nakonec JL vnáší naději do této mapy a pokud by tady Voxik zahrál více aktivně se svým týmem, tak si myslím, že bychom se dočkali druhé mapy. No a my jsme u druhé mapy jsme tady dostali klasické prodloužení a JL musel být ten, který zachrání v této situaci svůj tým. No a nakonec se ti Turci to gazahavu drželi tady proti Navi, nebude to ty Cloud9 teda. Na to Zvincere teda nakonec ukončí tuto mapu v prodloužení a my se jdeme podívat na pick Eternal Fire. No a pamatujete, jak jsem zmiňoval Wonderfula na Miráži? Tak všechno předtím byla jen taková pro něho rozehřívačka, protože tady na Infernu se Wonderful utrhl totálně z řetězu. Relocating, here's Alexi, he can't land a kill, save his life for the moment, the orb in the back of the bomb site, and here comes trouble, all the pistols in front, Wonderful doing whatever he can, grounds more, he cannot be stopped, he has aced them to save the day for Na'Vi. Všechno naprosto calculated, jedno HPčko a poslední náboj. Dneska se tady někdo hodně dobře vyspal. Chlapáci, no co pak to vidím. Naši braťová ze Slovenska na tomto majoru s touto legendární hláškou. Příště teda doufám, že uvidím nějaký ten pozdrav pro plukovníka Avka. No a navíc se teda dlouho netrápuje s Eternal Fire a druhou mapu teda ukončí ve svůj prospěch, poráží Eternal Fire. But he does go down, since Harris will fall. It's Na'Vi to bring the chaos to Copenhagen and the pain to Eternal Fire. Tady moc teda nebylo o čem, mapa se táhla v podobném scénáři jako na Miráži a Wonderful tuto sérii fakt doopravdy rozjel. No ale teďko nás čekala jedna z hlavních favoritů tohoto majoru a G2, od kterých nikdo nevěděl co čekat, protože její hra v minulé fázi stála fakt doopravdy za nic. Make some noise for Mouse! Chlapci už nastupují pod totálně epickou hudbou, že ano, a uvidíme, jestli dokážou uspokojit naše očekávání, protože tento tým má fakt doopravdy velkou budoucnost. Fatigue!
No jo, Nikolas Niko Kovač na scéně a toto bude jeho doopravdy snad jeden z úspěšných pokusů získat tuto slavnou trofej. Nicméně pistolkové kolo, mapa Inferno, Niko tady padá a Hook si tak zůstává v kleči 1v4 a něco takového už je snad nad jeho síly. Hooksy, how dare you? 6 HP, but wiggle all you want. He's got them on the hook. See, he's already moved back around and through the cross. They just can't catch him. They're stuck. They're sinking. And Hooksy runs this around. Now time is ticking. And there's no kid on these CTs. Jim Pat's hands busy. Bomb is planted on the fountain. And he has to stick this. Hooksy's going to double back. He's tapping. He's missing. And just škoda, dobrý pokus, doopravdy nečekaný. G2 se ale dokázali výborně aklimatizovat a vyhráli ve stavu 1-7. Maus teda vyhráli taky pár kol a tím to nenechali zas tak zadarmo. Ale Hook si zažívá momentálně asi nějaký buff svojí domácí z arény a předvádí, že i on má někdy dobrou hru. Jedno ze sta, aby jsme byli přesnější. Maus ale nejsou jen tak lidáký tým, comebackují do tohoto stavu, jenže Jim Head se tady v té situaci asi zapomněl promazat brýle. No a po takovém eku už tento tým nikdo nedokázal zastavit a G2 berou do své sbírky první mapu a jsou krůček od toho, aby porazili hlavního favorita na tom majoru. Instead of his Torzy, toppled, there it is! G2, 13 on the board! And they will rob away Inferno. Druhá mapa začala ve stejném světle jako ta první a Brolem tady pro naštěstí pro Maus vyhrál toto důležité kolo. Now that smoke could come back to haunt him. Monis, he's got the kit! He got it. Brolin, that's 3 kills deep! And as he goes back down the ramp, the reload's in. Hooks, he's calling his bluff. He goes around and he's got it! It is never B-roll with Brolin! Všimli jste si, že tady Hook si na milisekundu defuznul, protože já absolutně taky ne. Maus Clan ale zase opět dotahují tento náskok, který si vybudovali G2, polovina skončila tak nějak ve stavu 5-7. Jenže tady se stalo něco, co na první pohled nebylo vůbec jasný, jediný co jsme teda mohli slyšet bylo tohle. Critical territory now. All right, folks, it's getting a little exciting out here, so I think we're going to go to a short break and be right back when the game goes live. Clowns. Tyto klouni se ukázali, že byli lidi, kteří se rozhodli vběhnout na pódium a tím vysabotážovat tento zápas. Ochranka teda naštěstí rychle zareagovala, v rámci možností teda samozřejmě, ale nebyl to jenom tenhle ten týpek, co tam vběhnul. Ale i další, který vzal s sebou tuto krásnou a milovanou trofej. Asi mě teda vyslyšel osud z minulého videa a rozhodl se tuto nádhernou věc zničit. No ale jestli vážně, tak všechno bylo tak strašný, že tam nakonec přišla i záchranka. Nakonec se teda zjistilo, že skupina lidí, která udělala něco takového, protestuje aktivně proti organizaci G2 a jejich minulé spolupráci s online gamba stránkou. Ještě předtím, než se tohle to událo, tak tito lidé, jestli se tomu teda tak dá nazvat, se tímto chlubili na HLTV, že vyběhnou na scénu. Všichni tohle se ale brali jen bohužel jako takový vtip. No a nakonec se přišlo, že majitel jedné velké konkurenční gamba stránky poslal tyto lidi, aby vběhnuli na pódium v tom, kdy G2 mají svůj zápas. A důvody jsou pro mě totálně nelogický, protože G2 už delší dobu zrušilo svoji spolupráci a jestli si tím chtěl udělat například větší návštěvnost, tak si myslím, že to má opačný efekt a nevím jak vy, ale tohle ten člověk zní jako totální psychopat. Ever since I was a broke mother, I was spending all my money and now I have hundreds of millions of dollars and I don't give. So Alban, I'm coming for you. G2, every single the G2 management, if you are not listening, if you don't withdraw the sponsorship, and if you don't make an announcement about this, I'm coming for all of you. Nechápu teda ty jeho NPCčka v pozadí, jako co to má vůbec být. Nicméně, když jsme byli ještě rok dozadu na Paris Majoru, tak jsem právě viděl lidi, jak to je řešit dost aktivně a taky tam chodilo docela dost lidí a protestovali proti G2. No ale tady nakonec to dotáhli na úplně jiný level
a uvidíme, jestli s tím teda Valve chtějí něco udělat nebo ne. Protože tohleto, to je fakt velký extrém. No a jak jste uhádli, Mouse už po něčem takovým to nedokázali otočit a G2 takto sensacionálně poráží svého oponenta a tím nám dali jasně najevo, že se jejich forma vrátila zpátky. And just like that they've managed. Divine intervention ushers them into the playoffs. Dnešek byl fakt šílený, no ale dneska máme fakt nechutně dobrý zápasy. Team Vitality proti FaZe Clan a G2 proti Na'Vi. Tady se vyjasní, koho uvidíme v nedělním finále. Odlišný hra od nás, budeme prodlužovat v tomže duchu. Arena je velmi klasná. Jakýto člověk, paľnou, vybežel prostě na scénu. Uranil kubok, přišlось postavit technickou pauzu. Jestli čestně, vypadalo velmi pugajuće, no, mně kažete, my v formě. Вот эта арена. Очень классная арена.